No, a jak to teda koncipujete? Tak kdo to vymýšlí? No, tak já tady s kolegou píšeme scénář, myslíme to, ale je to prostě z našeho života. To jsou z našeho života? Prostě co jsme zažili, není to nic, prostě nechceme nic kopírovat, takže je to všechno z no, života. No, vy jste říkal, že to má být sranda. No tak právě proto, že to je ze života, tak je to velká sranda. Jo, má to tak hezký život. To nenatočíte takovýhle věci. Prosím vás, a kolik tam hraje postav teda plánovaně? No, my všichni, co jsme tady. My všichni. No tak zatím jako to všechno je o této partě. Já ne, já jsem kameraman. Jo, vy jste kameraman. Já sedím dole, takže já jsem jenom za kameru. Jo, bude taky točit. Taky. Taky bude točit. Taky bude. Prostě, tak se nám tady projdí, dokážeš něco, jo, to je super. A schánili jsme jednu prostě takovou postavu, která trochu zamíchá mý postavě život v tom seriálu. No a prostě se to nedalo, bylo to strašně moc holek a tak Zdeněk už z toho byl na nervy, říká, hele, tak co tak, kdyby to zahrála tvoje dcera? Já na něho koukám, říkám, jo, hele, jasný, v pohodě, říkám, potřebuji, aby měla casting. Já nevím, zkusí zavolat, tak si mi zavolala, říkám, hele, Jennifer, prosím tě, budeš hrát prostitutku v Sockách. Jo, tati, není problém, já se musím učit, já mám opravky, ahoj, a zavěsila mi to, takže... Pardon, na dceři je kolik? Už jí bude 18. Jo, tak to je dobrý, já jsem se jenom bál, jestli to není toto. No ne, takže takhle jste dělali. Předávám slobou dál, jo, takže... No ale počkejte. A to je právě ten skutečný příběh, který jeden z skutečných příběhů, který se tam odehraje. Jako, ale na druhou stranu, tak vás muselo bavit jít vyjedna do věznice, že tam chcete natáčet, ne? No nebavilo mě to, jako nebyl jsem nadšený, že musím vstoupit do věznice, že jo? No ne, ale vyjednat, když tam jdete natáčet. No samozřejmě, no byl jsem za panem ředitelem u nás ve Všehrdech a... Dali jsme si teda schůzku, nejdřív jsem mu volal, musel jsem napsat e-mail, tohleto, pak mi řekli, že můžu přijít, tak jsem přišel a říkám, pane řediteli, abych tady potřeboval natočit. On nás dopustil sice dovnitř, jo, ale řekl jsem mu, že aspoň z té brány, jak se otevře brána věznice a my vylezáme ven. Jo, takže, že to my máme v té věznici právě stejný den výstup, tak proto jsme všichni na jedné celé. Aha. A jsme taková parta. Jako takový jako zlej ten pocit jako pro nás, takový jako hnusný to bylo prostě, jako za tou branou věznicí, no. Jako. No ne, a jak on byl vstřícnej? Jo. No jasně, samozřejmě, dovolilo nám to, že jo, takže jsme tam natočili, pak jsme tam prostě, když jdou ven z té věznice, tak samozřejmě, co je napadne první na pivo, takže jdou do hospody, jsou rádi, jsou šťastní, že jsou venku a tam potkají jednoho bose, který jim dá práci, nabídne jim práci i s bydlením, oni nemají kde bydlet, jo, jsou z věznice venku, takže jsou rádi, takže to přijímají, ukazuje jim potom práci, předá jim byt, ukazuje jim práci, kde mají kopr, na který straně tohleto, on odjede, přijede, oni kopou na druhé straně. Neříkejte mi to celý, jako. To by byla škoda, protože on by se pak na to nikdo nedíval. Právě, on tady řekne celý příběh, jo, to asi bych neříkal. Že? No to nemůžeme. A teďko druhá věc, to je plánovaný jako sitcom, kolik dílů jako? Ono to už nebude spíš sitcom, ale bude to seriál. Bude to seriál. Máme v plánu, že to bude seriál, protože to máme hodně toho materiálu. Materiálu máte hodně. Hodně. Bude to 30-minutový jako díly. 30-minutový díl a kolik tak myslíte, že jich bude? Tak ta první série? Co si myslím na tu první sériu, tak sérii, tak to je tak na 8-10 dílů. 10 dílů. No a už jste začali točit? Ano. Jo. A co jste točili jako první? Nebo a vy jste mu dali všechny 4 díly? No samozřejmě, protože on prakticky tam bydlel v té Anglii a on tam má všechno, tu produkci, všechno, co dělá ten svoje studio. Že jo? To vybavení. Takže on to tam připraví, tady to přiveze to, že jo. Jo, když to teda dopadne. No a předtím jste s ním někdy dělali něco? Ne, tady kolega s ním dělá, protože oni spolu dělají, oni jsou repeři. Takže... Jo, vy se znáte s ním, jo? Jo, jo. A je spolehlivý, jo? Jo. Snad. Co? To se uvidí, že jo? Ale něco málo máme jako schovanýho, tak něco. Doufám, že to nebude úplně. No a kdyby to mělo být hotový? No teď čekáme, máme něco rozjednaného, takže čekáme na jednu lokaci. A když pokud nám to vyjde. Vy máte teda už tu terminologii opravdu jako profik. Jo. Postprodukce, lokace, to jako je opravdu, jste prostě chomutovský producent. Ano. Už to ovládáte. No a pánové, vy teda všichni v tom vystupujete Socky na ruby, nebo se na tom účastníte teda, no ale máte svoje zkušenosti předtím taky různý, že jo? Co vy? Dobrý večer. Neviděláte, že jste přišel teďko jako. Jsme si vás všimli předtím. Jak vlastně,
Jo, tak konec. Takže já se Zdenkem natáčím bod 2012, který jsme jako 2012, hráli. První film Cestaven, Skokan a další různý filmy, takže před kamerou už máme nějaké zkušenosti 11 let a natáčíme zahraničí, Marko Efek, Dan Svátek a různý další režiséři, takže nějaké projekty. Jezdíme třeba, teď jsme byli v nemocnici Chomutově pro děti rozdat dárky jako Socky na Duby a snažíme se takhle s tou nějakou cestou prostě se i proslavit, ukázat se a ten seriál prostě podpořit, jo? Chceme, aby to bylo nějak zajímavý. No takže vy jste vlastně docela zkušený. No trošku. No trošku, tak říkáte od roku 2012, 10 tak let. Nějakou zátku máme. To byl náš první film, kdy jsme točili s Petrem Václavem. No a co vy, pánové? No, Zdenka znám už dlouho. Od roku 2017. 17. Ano. Začal jsem ho stříhat, tak jsme se poznali. Jo. No, a vy máte ten barbershop, jak se říká, holičství, že ano, vlastně, ano. Ale ono je to už dneska Queen Nobel. No. To máte v Chomutově? Ano, jo. V Centrálu, no. A on tam přišel? Pan jo, on tam přišel. A věděl to, že přišel do barbershop? Přišel. A jako byste se šel ostříhat do takhle? Samozřejmě, no. Jo. Vidím barbershop, říkám, ty krásu. A jsem tam vlezl a ostříhal mě a bylo to super. A začal jsem ho stříhat. Od té doby tam chodím zadarmo. A pak jsem ho začal stříhat. No ono to není moc levný, ne? Začal jsem ho stříhat i záda, no. Vy jste mu udělal? Ne. Vy jste mu udělal letní sezónu rovno. Že jste ho vylínal v podstatě. I záda. A vy tam chodíte, vem to až dolů, jako. Kdybych měl milostnou scénu, tak ať náhodou. Kompletku, jako. Ať nejsem medvědí, jako, jo, jo, jo. Ne, to je zajímavé. A od té doby teda vlastně, a tady to nějak sponzorujete, nebo co, že jo? No, to je pro vás hezký. Taky je jediný štěstí, že jo? Jo. A vy to taky sponzorujete? Já to taky sponzoruju. Se Zdenkem jsme se seznámili v barbershopu. U Radka. Taky jo. Já až přijdu do Chomutova, tak se musím stavit. Záda mi teda neholuje. Já teda záda nepotřebuju. Jako. Akorát mi udělal delší čelo. No. Jo, vám to udělal kompletku. Udělal až na záda. No. A tam jsme se seznámili vlastně, dejme tomu, 4-5 let cca. Už se známe díl. A dlužíš mi ještě mimochodem peníze. Ale ještě vám dluží, ještě jo. Dluží prosím vás, promiňte, že vám to skáču. Vy jste tady byl poslední, jak jste říkal, že jste v insolvenci. Ano. No, neznám nikoho, koho to tak rozáří jako vás. Insolvence, to je jako na to čekám, až se na to zeptá. Jak to vypadá? Zlepšilo se to trošku? No, zlepšilo se to, no, vypadá to. Jste dělal práce. Vypadá to, že příští měsíc mi to končí. Opravdu? No, jste dělal plno práce, ne? Tak trošku s tím hospodaříte, ne? S těma penězma. Samozřejmě. Jo. Abyste neměl zase manér, no. No, vy s těma financema máte takový pak patálie, no. My jsme takový lidi, že prostě tam tohle, tamhle, to, jo, nikoho to nezajímá. Já to vím, stojí, no, tohle, to. Tak žijem teď. Žijeme si na volný noze, tohle, že jo. Já vím, no. Ne, tak jsem rád, že se to zlepšuje, to je důležitý. Jo, zlepšuje se to. Jo. Pak tam budou další holky ne, a pak zjistíme, že to holky nejsou, protože je měl přijít zvon na takovou diskotéku, kde prostě slavíme. Řekl, že jede pro holky a přinese převlečený chlapi, že jo. Jako, nepozná, že to jsou travesty, jako. Normálně, no, jako pěkný chlapi, ale já myslím, že to jsou jako holky a prostě ty nejhezčí holky, co našel, ale no, ne, právě, prostě, že já budu stoupem vedle a pak si s tím říkám, tyhle Zdenku, tak to jsou normální holky. A říkám, prostě nejde úplně pořádně, co má ona promluví jako chlap, čau, jak se máš, more? Jo, třeba. No tak člověk nesmí puntíčkář taky, no a přesně tak, já. No to počkejte, a tak to jsou ty plány takový. Teďko, kdo to režíruje? Já. Jo, to taky. Jste takový jako iniciativní. No, jestli se ještě můžu připojit k ty věznici, tak vlastně my jsme tam, já jsem teda ve vězení nikdy nebyl, kluci taky ne, tak tady kolegové, tak nejlepší tam bylo, když jsme stáli před tou věznici a ty tam prostě ty bachaři, tak já byl samozřejmě stažený, že jo, a teď tam otevřel takový vysoký důstojník dveře a kouká
tady na Julu. Zdravím tě, Julo, tak si spolu podali ruku, jo. Jako nejlepší kámošně na to koukám, za chvilku vyšel druhý bakař. No nazdar, ty se k nám vracíš, jo, takže prostě celebrita i za břížema, jo, takže to mě fakt jako úplně dostalo. A on říká, no Julko, koukám na tvoje filmy, co všechno natáčíš, takže super, jo, celá věznice se baví. Musíte mluvit pomalejš trošku. Dobře. Ne, aby jsme tomu rozuměli. On mi právě říká, no Julku, já koukám na tvoje filmy, na všechno, co natáčíš, takže celá věznice se baví, kam, takže super, děkuju. No, tak to, no ne, ale tak to je krásný, ale počkejte, ještě tak, a neby, nedej bože, ona prosinec je poloviční měsíc a máte Vánoce, to budete mít tady úplně něco jiného. Bude srdečný den. No, srdečný to. Taky to můžeme natočit, jakože máme Vánoce pohromadě. No, jo, že to do toho dáte. To čili to by pak bylo v lednu až, ne? Jako jeden závěr toho, že... Ne, že to by pak bylo hotové až v lednu, kdybychom tam chtěli mít i ty Vánoce, tak... No, ty byste přišel i vy? Nebo by to špatný? Jo, dobře, já bych tam mohl přijít v prosinci do toho seriálu, ale... On to se být v listopadu. No, ne, že to by... To by bylo v lednu a nedej bože, kdyby se to někde tak zaseklo. Unor. 30. února. Ono se... No, 30. února. Ideální termín. Až bude 30. bude to hotový, no. Přesně. To, že to je ve hvězdách všechno. No počkejte, a teď... My to točíme tak prostě, že nikam neprospěcháme, je nám to jedno, kdy to bude mít dotočený, jo. Prostě uděláme sérii 10 dílů tady to, a jdeme pak se o na to toho. Všichni podíváme hezky v klidu. My se vždycky podíváme na každý díl, že jo, až ho natočíme, tak si ho skoprujeme, podíváme se na to. Skopruje to, no. To... Jo, pak prostě natočíme 10 dílů a počkáme, co bude dál. Já vím, no to je hrozně jednoduchý, uděláme 10 dílů, uvidíme, co bude dál. A teďko jde o to, to, co jste natočili, už jste si pustili? Tyhle 3 díly ano, jo. Ten čtvrtý ještě není hotový. A to on už sestříhal, ten váš kolega, jo? Ano. Jo? Hrubej střih. Hrubej střih mám. No to taky chvíli trvá, než se to sestříhá. No, samozřejmě. A vy jste u toho třeba, když se to stříhá? Ano. A říkáte tohle vyhoď? No jasný, protože třeba tam je něco špatně, nebo tam má člověk, já nevím, že je tam, že to je moc tmavý, že jsme taky Romové, musíte koukat na tyhle ty barvy, že jo? Je tam víc světla tohle, to musí vědět. No jo, on se musí víc svítit, že jo? No, ale teďko, tak vy řeknete tohle vyhoď a máte takový diskuze o tom, ale pak se nějak domluvíte, on to nahrubo sestříhal, už 4 ty díly? 3. 3, jo. Máme hrubý střih, no, prostě, no. No, a jak dlouho on je v té Anglii? On tam je už díl asi 3 roky. Ale... No takhle. Jako on mezi tím přijel. On přijel mezi tak, přijel, byl tady asi 2 měsíce. Zrovna jsme začali točit. A pak zase odjel. Zase odjel, jo. Jo. A od té doby jste s ním mluvili nějak, nebo? Ano, jsme jako v kontaktu. Jo. Seriál to trval 2 měsíce, on je 3 roky Anglii. Já mám to dneska. No ne, ale... Já on tam žije, ne, 3 roky. Já nevím, tak podal, jakože tam je 3 roky už Anglii. A proč jste si vybrali jeho, jakože to je kamarád váš takový? No, je to i reper výborný. On je reper taky, jo. No tak při střihu to repování není tak důležitý. Taky dá se tak říct. Ale on jde o to, že on má ten materiál, tak teď je to klíčová postava. Já jsem možná skáču do řeči. I třeba... Ten záběr třeba, když je tam záběr a nějaký střih, jeho se nepovedl, tak teď jsme natáčeli a přišla tam nějaká paní starší a říká, pane Gutlob, už se s námi fotit. A říkám, zase znova. A zase přišel moje chlapeček se fotit. A říkám, taky to v životě nenatočíme. No, tak no to nejde. Říkám, dáme nějakou pásku. Rektory, no pásku, no, tady se natáčí prostě Socky na ruby. No a proč se to jmenuje Socky na ruby? Proč? Protože to jsou... To zaměnili ty příběhy právě. Aha. Jo, oni se dostali do toho kriminálu a tam se lidi v každém díle dozvědějí, proč každý seděl. Aha. A zjistili prostě, že každý seděl úplně za nic. Ano. Jo? Prostě nevinný. Advokát to podělal. Jo? Prostě jsme tam všichni nevinně. Jo? Prostě každý tam je nevinně. Prostě většina lidí ve vězení je nevinná přece. Ano. My máme 2 příběhy v tom, které jsou pravdivý. Jo? Zbytek jo. Jako těch... A u mě to třeba pravdivý není, jo, takže já jsem byl ve vězení za svojí zásluhou, to je dobrý, ale jsou tam 2 příběhy, které prostě jsou pravdivý, kde se fakt ty lidi dostali úplně zbytečně. No a teďko ještě 3. věc. Když to bude hotový a sestříhaný, kde to chcete pustit veřejnosti? Tak, to nechcete, to, správně. Tak, to nechceme nikdy teďko ale jednáte o tom, řešit, jednáme o tom a když to vyjde, tak to vyjde, když to nevyjde, tak to nevyjde. No tak
To je vlastně nejjednodušší řešení. Tak, přesně tak. Ale já vám doliju, když to vyjde, tak to vyjde. No ne, ale tak o tom musíte jednat s víc jako zájemcema nebo provozovatelema, ne? No to může být jenom tak na internetu. Zatím to teď není zajímavý, jako, že jo? Prostě je to teď jako vůbec, je to pro mě takový, že ještě nechci jako nějak tlačit na to, kde to bude, tady to, jdu tamhle jednat a ještě nemáme nic, že jo, máme 3 díly, to já chci si udělat těch 10 dílů a když to vyjde, že pustím, že pošlu, řeknu, a pustě si to, řekněte mi co a jak, uvidíme tohle, tak ať si mají co pustit, nějaký ten materiál, že jo, ale ať už je udělaný prostě tak, že prostě se na to dá koukat. A na jakou technologii to točíte? No, zatím to ještě v řešení, ale máme nějaký kamery, máme. Takže... Čekajte, vy mi říkáte po třech... Nejdřív jsme začínali na telefonu. Na telefon jsme začínali. Začínali jste na telefon. Začínali, no. Ale už jsme trošku zvedli level, takže... Ne, vy mi řeknete, jaký řešení máme. Jste máte 3 díly, ne, nebo co? Máme, no. A máme, se... máme. A ještě takhle... máme videoklip, jo, který si můžete... Který já jsem viděl ten na TikToku, ten je ale zajímavý. Ne, prostě normálně videoklip, písnička, jo, takže... Jakoby soundtrack máme k seriálu. Soundtrack. Jo, no vy máte všechno to, co se dělá na konci, když je to hotový, tak vy jste si to udělali jako první, že máte soundtrack, reklamu, prostě všechno, jenom není ještě úplně hotovej ten, ten seriál, ale... Ale v tom soundtracku, jakoby v tom klipu, jsou už nějaký střihy ze seriálu. Jsou tam nějaký. Plus, minus. A vy jste začínali na telefonu a teďko jste jako přešli už i na kamery a tak, jo. No, první to byl nápad, jako, že já mám jenom relegraci takovou na YouTube, že jo. No. Ale pak to vzniklo tak, že prostě jsem si řekl, že natočíme seriál. No správně. Tak. No. No ne, ale zase, když to točíte na telefon, tak ona to pak těžko může koupit televize nebo Netflix. No, já se omlouvám, ale teď už máme veškeré vybavení, tak a všechno. Teď už máte všechno, jo. Máme. Teď už no, máme všechno. Máme nějaký kamery, tak a tohle máme. Začátek byl těžký. Ta technologie je, akorát technologie potřebujeme. Technologie je, akorát nemáte ten čas. Tak potřebujeme ten čas. Tak teď tady máme sponzoři, tak ty to všechno zaplatíš. Ten je všechno od října právě. Jo, to jsou nejmlčenlivější 2 lidi tady. Jo, ty strašně hodně. Oni možná teď se dozvěděli, jaká je ta situace vlastně. Že už asi nebudeme mít ani vodu na natáčení. Jo, teď asi bude takový první jednání o vracendě, ale no, tak zkuste Netflix třeba. Uvidíme. No, a dokonce i ten telefon se dá použít, to se dneska používá, že to může být schválně, část může být na telefon, že to vypadá autenticky a tak. No musíte radit, jak máme to, že my to víme. Já vím, a když jsem řekl Netflix, tak jste začal pít. Ne, to já vím, že to umíte, ale že to není žádný handicap, no. A ne, televizní tak... stanice, no. Ještě jste Primu, zeptejte se na Primě. ještě to nějak nechci řešit, jako tohleto. Že? A to není řešení, to se jenom zeptáte. Ale já se ještě nechci ptát, protože já mám čas. Já vím, že mám, můžete říct, ale já mám čas ptát se nechce. Co řeknete našemu prďáku Socky na ruby, no? Čemu? Komu? Prďáku. Vašemu prďáku? No vašemu prďáku. Já jsem mluvil za vás, jako, jo, že zavoláte a řeknete, já to nespěchám, my to děláme na pohodu a tak dále. A jenom jsem se chtěl zeptat, chystáme televizní prďák, jo, jako bombu, Socky na ruby. Stáli byste o to, oni řeknou, no rozhodně, řeknete, já vám zavolám, až to bude hotový, zatím se mějte. Jo, kdybych měl třeba už i třeba ty 3 první díly. Už jako, máte 3 díly, čistý, ne? Jakože čistý, jako myslím. No čistý nemůže, prosím vás, lidi. Máme hrubý střih. A ty televize točí někdy, si nechají udělat 1 díl jako pilota a pak o tom rozhodnou. A já chci, aby tam bylo třeba aspoň 3-4, aby viděli prostě, že tam o něčem je, že ten příběh někde pokračuje. Já nechci, aby mi to skončilo, já vymyslím nějaký seriál a budu ho točit a až v 3. díle nebudu vědět, co mám točit. To se musí protahovat a lidi musí čekat, třeba v 3. díle, a si počkám na ten 4., co tam, jak to dopadne. No, ale to vám v tom nebrání, oni jenom řeknou, točte, těšíme se. Ano. My to pak od vás koupíme. Ale my to tak máme. Jo. S kým? To jedno. My už nějaké nabídky máme. Tak to je dobře. No. Řeší se to. Pak se to řeší. Řeší se. Teď je o to, aby ten Angličan jako... Tam to považuji za takový slabší místo. No. On asi teď smutný, si myslím. Co? On si začal smutnit. Vlastně ta událost, co se stala v Anglii, tak začal smutnit a... Začal to... smutnit, jo. Mm. Takže se to asi... Takže trošku... se to protáhne teďko. Jo. On vám to říkal už, jo. A co říkal, jak dlouho bude smutnit? Romové vlastně mají takovou tradici, říká se tomu vartování.
a vartuje se vlastně do pohřbu a tady v tom případě myslím, že to vychází na pátek. Na pátek? Hmm. Na jaký pátek? Tak je to taková smutná událost, zemřela královna, jestli jste si to nevšimli. Ne, to vím, ale že on bude smutný. A do pátku. Jak do pátku? Do tohohle pátku. Do tady toho pátku bude smutné, já pak už je to všechno pohodě. Nevím. Tak vy mě vysvětlujete, že se to protáhne, protože on bude tři dny smutný. Tak... Já jsem nevěděl, že se tady tak nasměju, já jsem měl z začátku strach. Já uvídal smíky. A ještě jedna věc, kdy jste točili naposledy? Naposledy. Když jsme točili naposledy. No, ježiš, vy si nemůžete vzpomenout. Ježiš, to bude asi 14 dnů, před 14, já nevím. A to nám může říct pán Vála, ne, když jsme točili. Měsíc, to už je taková doba, jo. No, tak když jste měsíc, co jste točili, tak tři dny smutnění už tam nesvědou. To už je dávno pryč, jo, to už je pryč, no. A vy mu to posíláte, nebo on si proto jezdí, nebo jak to děláte? To se posílá, to se prostě stáhne ten soubor a odešle se mu to, on mu to přijde a pak to začne stříhat, no. Tak dostaneme nějak. Ne, já tam trošku jsem nervózní, že to nemáte doma, jako že to je někde, no. Ne, prošku. Tak jako my mu věříme. No tak máte něco, něco určitě máš. Máme něco doma. No tak kdyby on to tam nějak zmrzkal. Musíte mít nějakou zálohu, tak to nejde, jako jestli zálog, že jo. Ale je teďka v jednání jako něco většího, tak čekáme. Máme jako pauzičku. Máte pauzičku, máte smutnění teda a... Smutnění, do pátku. Tady ty věci, no. Do pátku. Do pátku. Čili on by se v pondělí mohl ozvat, ne? Je to za dva dny, že? Jsme měli teďkom točit 27., ale vzhledem k tomu, že jsme se prostě domluvili s někým, tak nám řekli, odložte to. Měl přijít Martin Hoffman dokonce. Aha. A řekli, odložte to, tak jsme to odložili. Aha. No a kromě tohohle máte ještě nějaký, tak tohle vás vytíží hodně, ne? Hmm. A tak hele, máte zahraniční zkušenosti, včetně Slovenska, že jo? A na Slovensku jste hrál co v těch komediích? Tam jsem hrál takovýho blázna, který měl falešný papír, jakože nesvojprávný na Slovensku. Policajti mu to udělali, že spolu vykrádali vily s policajtama. Ano. Takže jsem měl policejní uniformu, policejní auto a jezdil jsem dokola nafukovací panu, udělal na policajtem, jakože tam jezdíme s tím dokola a hlídáme ty vily a tohleto. A oni mezi tím ty kolegové policajti vykrádali tu vilu. No tak to není taková komedie, to je takové... Je to jako... komedie, protože... Jak to mám říct, že ten papír mu zamkl právě ten kolega do kaslíku auta, vzal ten klíč a on se celou dobu snaží prostě ten papír vzít. Aby... Prostě měl jistotu, že ho jako neboberou, že jo. Neboberou, no. A nakonec, když ten papír, když se tam jezdí dokola, propíchne toho panáka a všechno, ten kastík nakonec otevře, jo, a tam je opice, ty vado, jak tam ojíždí tu druhou a tam napsáno, Adam si nemyslel. Ježišmarja, to je zajímavý kousek, jo. Kdy to půjde do televize nebo do kin? Květnu. V květnu. Ale ty to nedělají na pohodu, ty to mají daný, ne? To mají daný, ano. To mají. Že to bude v květnu. A tak hele, máte zahraniční zkušenosti, včetně Slovenska, že jo? A na Slovensku jste hrál co v těch komediích? Tam jsem hrál takovýho blázna, který měl falešný papír, jakože nesvojprávný na Slovensku. Policajti mu to udělali, že spolu vykrádali vily s policajtama. Ano. Takže jsem měl policejní uniformu, policejní auto a jezdil jsem dokola nafukovací panu, udělal na policajtem, jakože tam jezdíme s tím dokola a hlídáme ty vily a tohleto. A oni mezi tím, ty kolegové policajti, vykrádali tu vilu. No tak to není taková komedie, to je takové... Je to jako... komedie, protože... Jak to mám říct, že ten papír mu zamkl právě ten kolega do kaslíku auta, vzal ten klíč a on se celou dobu snaží prostě ten papír vzít. Aby... Prostě měl jistotu, že ho jako neboberou, že jo. Neboberou, no. A nakonec, když ten papír, když se tam jezdí dokola, propíchne toho panáka a všechno, ten kastík nakonec otevře, jo, a tam je opice, ty vado, jak tam ojíždí tu druhou a tam napsáno, Adam si nemyslel. Ježišmarja, to je zajímavý kousek, no. Kdy to půjde do televize nebo do kin? Květnu. V květnu. Ale ty to nedělají na pohodu, ty to mají daný, ne? To mají daný, ano. To mají. Že to bude v květnu. No a teďko,
chystáte další koncerty nebo změnu v tom nějakou, nebo musí se to nějak inovovat? Já v tom se tak zase neorientuju. No, vlastně mi to připadá furt stejný. Chystám CDčko, ještě další do konce roku. Takže budete mít novou muziku? Jo. A film o mě vzniknul. Jo, to jsem čet, že o vás dělali dokument, že jo? No, to taky nechápu, koho to napadlo, ale někdo si prostě dobrovolně vybral, že mi bude 4 roky natáčet. 4 roky, čili časozběrné? Jo. Vlastně to je pěkný utrpení, ne? No, spíš pro ně. Oni chodili po koncertech i domů a tak. Jo. No, tak různě, no. Takže no. To bude mít premiéru teď na festivalu v Jihlavě. Už jste to viděl? Viděl jsem to poprvé asi 3 měsíce zpátky, no. To je docela mučivý, ne? Propotil jsem 3 trika u toho. Jo, ono vidět se je docela mučivý. Je to hrozný, no. Prosím vás, promiňte. No to, co to je to 1EG3N? No, to je dobrá otázka, to se mi líbí. Jo, tak J... to jsem rád, že konečně jsem jednu našel. To je J Eden Again, jako... Aha. Jeden znova, protože ten kolega se jmenuje Jakub, aha. Já se tady jmenuji taky Jakub a původní myšlenka to bylo, že Jakub je jenom jeden, ale nakonec jsou tam 2 ve finále, takže je to takovej, nedává to smysl moc, no, ale tak se nám to líbilo. Já jsem taky Jakub. Ty taky? Tady Kuba. Hele. Ne, oni 4 teď říkají, že jsou taky Kubové. Jako, pánové, nechte to, hele, seďte spořádaně. Najednou 4, já jsem taky Kuba. Oni by šli zítra natáčet CDčko totiž zítra. Že by to dali jako muziku k tomu muzikálu, že jo? Teda k tomu seriálu. A o muzikálu neuvažujete? Ne, seriál. Seriál. No, ale... No, ale tak asi to neskoušeli na horolezci nebo na lezci. Vy jste to také... Jsi jako delší dobu četla něco v biologii, jo? No. To je pozorující. No a tohle to je zase cepín na co? Ten, na to je cepín na tu obtížnost. Ten malý je na tu rychlost, tohle je na tu obtížnost. No a právě je potřeba se naučit s nima správně zasekávat. A tak jsem chtěla takový špalek dřevěný, protože led by mi na té půdě moc nevydržel třeba přes léto, tak jsem no, to tam je jasný. Měla... No. Tak jsem tam měla dřevo a tenkrát si pamatuju, že jsem tátu prosila, když se mě zeptal, co bych chtěla k Vánocům. Říkám, je hele, já bych chtěla pařez. Ona mě tak koukal, říká, cože by si chtěla? Říkám, tati pařez. To mi bylo 18 a nenechala jsem si to vymluvit, tak doopravdy na Vánoce přišel, dal mi pařez smašlý. Říkal, že když ho potkali známí, že se trošku divili, no ale... No a teďko tenhle ten projekt, teda vytočíte 4 díly a teď mě řekněte vždycky, u těch projektů se musí říct, kdy je ten deadline, jak se říká česky, to datum, kdyby to mělo být hotový. Třeba... My ten datum nemáme. Nemáte. Kdy to bude hotový. Tak to je základ. Hlavně nevím. My to točíme pomalu, protože něco máme rozjednaného a tak jdu pomalu, aby to vyšlo do té doby. Kterou nemáte určenou. Co to máme rozjednaný. S váma bych rád dělal, jo. Tam je klid, jako u vás. Je, na pohodu. My to točíme jakoby na pohodu. Takhle, datum to nemám, točíme to pomalu, aby jsme to stihli k tomu datu, co jsme si nedali, ale na pohodu. Ano, na pohodu, přesně tak. Jako si řekneme, jaký čas, jaký den, stanovíme nějaký prostě jaký dny a sejdeme se a pak si řekneme, kdy je konec, prostě kdy jako... A ty vždycky přijdeš pozdě. To nebyla díla dostanou. Jako jediné. Ne, ale podívejte, v divadle se na začátku řekne, kdy bude premiéra, protože se říká, no, kdyby se to neřeklo, že nikdy nebude. My si to neříkáme tady ty věci, proč? Já vím, že... Řeknu, kdy bude konec a oni budou chtít točit každý den, to ne. To se všechno musí vyvíjet tak, že prostě to musí jít všechno. Tady odsud všechno. Tady odsud. Ano, tady odsud. Jo. Já to nechci. Čili oni řeknou, zítra bychom točili a řeknou, to tam nemám. Zítra nemůžu, nemám to tam. No. Ne, prostě je to tak, prostě, že my si říkáme, každý chodí z nás do práce, do dalších prací, tady to, a ty termíny nám nevycházejí, že to je rastevný no datum. No, takže to máme třeba, že to je delší, prostě, počítáme, no, kdy se sejdeme všichni, dobře, aby se tam byli všichni. Jo, takže takový, lebo nemáme to určený, jako kdy skončíme. Jo. Dobrý, a to je právě účel tohle našeho setkání, že si tady uděláme takový hrubý odhad, kdyby to bylo, ano. A pak si to budeme moc pouštět. Co jsme si tady slíbili, hlavně vy mě. Ano. Tak odhad, kdy to bude, ta první série. První série, podle mýho odhadu, tak když... Na pohodu, fakt, na pohodu. Tak by měla být v listopadu.
Jako kterýho listopadu? Kterýho roku? Kterýho roku jako? Tady toho roku, listopadu. Že? Tohohle roku? Ano. To je za dva měsíce? Hmm. Jako vy budete mít za dva měsíce 10 dílů tohoto seriálu? Ano. No to jste nejrychlejší točící skupina v republice. My se právě snažíme, no ale... Takhle nám to, tyhle ty předchozí měsíce nám to moc nevycházelo, že prostě časově jsme se nemohli sen, ale od toho října, jedeme pecky. Od října jedeme to pecky. Poletí. Tak. Já bych tě jenom Zdenku opravil, ještě uvidíme. Ještě opravdu takhle, uvidíme. Takhle, chlapi, kdyby se to nějak podělalo, tak od listopadu. Ne, od listopadu bychom měli mít o to tady ty fakt. Jo, jako jestli. Na konci nebo, to je jedno. Na konci listopadu. Na konci, tak. Radši. Radši na konci. Aby jsme to nepočvihli, tak, že řekneme tak. V půlce a ono to bude o 14 tak, dní později. Tak. No a co kdyby to nebylo na konci listopadu? Tak je to prosinec. Tak je to prosinec.